Volby do Evropského parlamentu, které se uskutečnily tento víkend, vyhrálo v rámci celé České republiky hnutí ANO. Jen těsně před TOP 09, čtvrtí jsou za ČSSD komunisté, pátí lidovci, šestá ODS a přes 5% získali i svobodní. Tyto strany pak vyšlou své zástupce do Evropského parlamentu. V rámci České republiky byla rekordně nízká volební účast, 18% voličů. Ještě menší než republiková byla účast v Otrokovicích. Možnost ovlivnit výsledky voleb do Evropského parlamentu využilo v Otrokovicích pouhých 14,78% voličů. V Otrokovicích lidé volili celkem ve 13 volebních okrscích. Oba volební dny se obešly bez komplikací. Celkem bylo vydáno 2233 úředních obálek, z toho bylo platných hlasů 2213. Rozdíl je způsoben například odevzdanými prázdnými obálkami nebo obálkami s neplatnými hlasy. Příští řádné volby čekají obyvatele Otrokovic v říjnu, kdy si budou vybírat mezi kandidáty do zastupitelstva města Otrokovice. Dva měsíce pilné práce má za sebou stavba otrokovického úseku cyklostezky z Otrokovic do Zlína. Některé části již získaly finální asfaltový povrch, jiné se teprve budují. Největší stavební ruch nyní panuje na úseku od kruhového objezdu k železničnímu mostu. Celý 3-kilometrový úsek cyklostezky by podle aktuálního stavu a za předpokladu dobrých klimatických podmínek mohl být hotový již v srpnu. Kvalitní asfalt je již položen v oblasti vycházkového území na Trávníkách a podél protipovodňové stěny u městské polikliniky. Já jsem rád, že můžu potvrdit, že stavební práce probíhají v souladu se smlouvou o dílo v rámci vydaných stavebních povolení, takže dosud jsme nezaznamenali žádnou komplikaci. Je to samozřejmě z velké míry díky kvalitnímu projektu. Křížení z hlavní silnicí u polikliniky vedle mostu přes Dřevnici se čeká na propojení v podobě přechodu pro chodce. Ten bude dělený a navíc schráněným ostrůvkem uprostřed. Tak tady se nacházíme na místě, které z pohledu provozu na té cyklostezce bude zřejmě takové nejintenzivnější, nejnáročnější. Cyklistická stezka se tady křižuje ze silnici první třídy s průtahem 1/55. Tady bude to křížení provedeno tak, že cyklista bude muset se sednout z kola, na silnici bude nový přechod pro chodce, po přechodu cyklista kolo převede a poté může pokračovat zase dále. Jinak to nebylo možno v dané situaci vyřešit. Moderní a dostupná online, taková chce být Otrokovická knihovna. Nejen, že se jí to daří na území Otrokovic, nově také podává žádost o dotaci na Ministerstvo kultury pro katalogizaci v dalších 5 střediscích, a to v obcích Hostišová, Machová, Myslošovice, Sazovice a Tlumačov. Celkové náklady na upgrade knihovního systému jsou ve výši 59 tisíc korun. Městská knihovna Otrokovice používá integrovaný knihovnický systém a zároveň také používáme online katalog, který je zveřejněn od 2006 na internetu. Problém nastává v našich střediscích, menších obcích, kde je katalogizace prováděna ve starším programu. Navíc dvě střediska nejsou doposud automatizována a nemají ani internetový katalog. U zbývajících je problém udržovat aktuální stav fondu vzhledem k poměrně komplikovaným převodům knih a aktualizaci dat. Toto by měl upgrade systému vyřešit. Pořízení nového systému přinese zkvalitnění služeb čtenářům, kteří se tak i v malých obcích budou moci díky online katalogu podívat z pohodlí domova, jaké knihy daná knihovna nabízí a zda jsou aktuálně dostupné. 54. ročník zlínské přehlídky filmů pro děti a mládež se letos uskuteční od 30. května do 5. června ve Zlíně a tradičně také v Otrokovicích. Letošní Zlín Film Festival přiváží 365 filmů z 55 zemí světa. V Otrokovické besedě se budou konat například projekce pro školy i mateřské školky. A to není zdaleka všechno. 54. festival Mezinárodní festival filmů pro děti a mládež ve Zlíně pomalu začíná, bude to v pátek. Já bych se rád pochlubil tím, co festival přináší pro otrokovickou veřejnost a mládež.
Především máme tady speciální akce, například teď můžete vidět za mnou část výstavy Filmová klapka, kterou připravila pro návštěvníky Otrokovické besedy Základní umělecká škola v Otrokovicích. V sobotu se můžeme všichni těšit večer na letní kino, které se bude promítat v parku před poliklinikou. Bude to film Vejška, volné pokračování filmu Gimpl. A v pondělí v Otrokovicích zastaví kinematovlak, který pro děti, které přijdou do tohoto kinematovlaku, připravil celou řadu animovaných filmů, které bude promítat od rána až do večera. Kromě toho ve středu zvědavci mohou navštívit také městskou televizi v Otrokovicích, která pořádá Den otevřených dveří. A to není všechno, také návštěvníci kinokavárny se mohou se svými dětmi podívat na pásmo animovaných filmů od pondělí do čtvrtka vždy v 10 nebo v 16 hodin. Takže si myslím, že i pro občany Otrokovic a pro mládež bude tady filmový festival hodně pestrý.